And those of you in Ostrava, vy, kteří jste v Ostravě, shout hallelujah. Zavolejte hallelujah. Those of you in Teplice, Tepličtí, zavolejte hallelujah. Wherever you are, kdekoliv jste shout se sešli, hallelujah. Zavolejte hallelujah. Ježíš je Pán. Ježíš je Pán. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. And for those of you I have not yet seen in this new year, vy, které jsem ještě neviděl v tomto novém roce, I say to you, tak vám říkám šťastný nový rok. Bůh je dobrý. God doesn't change. Bůh se nemění. He is the same. Zůstává stejný. 2023. 23. 22. 22. Whatever you call it. Ať je ten rok jaký 24. Chce. 4. God never changed. Bůh se nemění. Hallelujah. Hallelujah. Our God is good. Náš Bůh je dobrý. And his mercies. A jeho milosrdenství vydrží na věky. His mercies are new every morning. Jeho milosrdenství se obnovuje každé ráno. God is a good God. Bůh je dobrý Bůh. He is faithful. Věrný Bůh. He is just. Spravedlivý Bůh. He is righteous. On dodržuje právo, on je svatý. There is no unrighteousness in God. Bohu není žádná nespravedlnost. He is true. On je pravdomluvný. On se nemění. So anytime you drag your little self into his presence, kdykoliv to své drobné já přitáhneš do jeho přítomnosti, you will see the same God. Uvidíš tam pořád toho stejného Boha, spravedlivého, věrného, pravdomluvného, soucitného, slitovného. His truth endureth all generations. Pravda trvá po všechny generace. It is us who flip up and down. Jsme to my, kdo se tak jako nahoru dolů. Nahoru jako, dolů. Jo. Dnes věřím, zítra nevěřím. Dneska věřím, zítra nevěřím. But God is ale faithful. Bůh ne. He's stable, Bůh je stejný. Just stabilní, věrný, čistý. Somebody say hallelujah. Pravdomluvný. And the more we draw near to him, čím blíž k němu jdeme, the more our lives are stabilized. Tím více se naše životy stabilizují. And the more we find meaning. A tím více nacházíme smysl to our life on našemu earth. Životu na zemi. As I've said many times, jak jsem řekl xkrát, life život is not your responsibility. Není tvá zodpovědnost. You are too small. Na to seš moc prťavý. Too prťavý to manage life. Aby si zvládnul řešit život. Life is too complicated. Život je příliš komplikovaný. For your little mozek. Na ten tvůj malý mozeček. So don't be God. Tak nebuď Bohem. Just be human. Buď člověkem. You are too small. Na to seš moc malý. Too ignorant. Moc neznalý. To manage life. Aby si dokázal řídit život. We humans think we take over the planet, we control it. My lidi si myslíme, že máme teda planetu v rukou, my ji řídíme. Don't you see what, no a vidíte, what a good job we are doing? Jak to skvěle děláme. When are we going to learn this lesson? Kdy už nám to dojde? The earth is the Lord's. Země je Hospodinova. And the fullness a všechna plnost její. Let God have the driver's seat, okay? Nech Bohu volant, jasné? And just sit by the corner. Ty seď vedle. And just sleep. A v klidu spí. That's all I get into the plane. To je dělám já v letadle. I fly a lot. Hodně lítám, to I don't worry about nothing. Ale vůbec se netrápím, ničím se nestarám. Nothing. No. I just go to sleep. Rovnou usnu. Life is not my trouble. Život není můj problém. That's God's business. To je Boží business. If life was my trouble, kdyby byl život if I was responsible for my life, kdybych já nesl zodpovědnost za svůj život, I wouldn't even have created Festus. Tak bych já žádnýho Festa netvořil. I said, vůbec bych ho nedělal. I said, God, use that mud for different things. Říkal bych, hele Bože, použij ten kus hroudy na něco jiného. Forget about that guy. Toho vůbec nedělej. You didn't choose to be created. Ty ses nerozhodl, že budeš stvořen. Did you? To nebyla tvá volba. Ty jsi to odhlasoval? Which of you want to be created? Kdo z vás chcete být stvořen? Já. Já. Where do you want to be born? A kde se chceš narodit? Can you choose your father and mother? Můžeš si vybrat tátu, mámu. Choose your dad, which you're going to be born? Where are you going to be born? Anybody vote for that? Jo, někdo z vás takhle volil? Choose how tall, how small you're gonna be. Vysoký, malá. Any of you choose it? Volil někdo z vás takto? No, you might. Some of you are. I'm some primitive. Já jsem primitivní. Možná, some of you are very smart. Možná, že někteří z vás jste skutečně. Maybe you really were there and choose. Výběru dostali a vybrali jste si to, co jste. Any of you choose your mom? Vybral jste si někdo svoji mámu?
Dad, tátu, such an important thing, didn't even have a choice. Tak důležitý věci a na tom si neměl co říct, neměl si žádný slovo. I mean, just imagine. Si to představ. Such an important thing. Tak důležitá věc. Nobody gave you a chance to choose. A nikdo ti nedal možnost o tom rozhodnout. Most of us wouldn't have chosen our father. Většina z nás bychom si svýho tátu nevybrali. A nikdo neřekl já jo. Fuj. You're right, sir. Which state do you want to live in? Kde chceš bydlet? V jakém státě? 1700 nebo 18 nebo 16? V jakém čase bys si chtěl žít? V jakém století? You want to live in 2022, 2021? Chceš žít století páry? You would have said, Řekl by si, when was the best time? Kdy byla nejlepší doba k životu? You didn't even have a choice. Ne, ani tohle jsi si nemohl vybrat. When you'll be born? Kdy se narodíš? Or where will be born? Kde se narodíš? Or who'll be your brother? Kdo bude tvůj bratr? If I had a choice. Já kdybych měl na vybranou. There are some brothers who would be my brothers. Tak jsou lidi, kteří bych za bratry. How I said, Pane Bože, proč tohle ne? Pane Bože, tohle ne, to mi nedávej, to ne. And some of us would like to be born alone. Některý z nás bychom se chtěli narodit jako jedináčci. I'm number six. Já jsem až šestý out of eight. Z osmi dětí. I said, Lord, this is too much. Pane, to je moc, nezdá se ti. Neproškrtáme to trochu. I bet I forgot it. Just give me a dog. I forgot about these guys. Dej mi psa, na co bráchové? They are crazy people. I don't want this. Stejně jsou to cvoci. K čemu mi jsou takoví? But I had no choice. Ale neměl jsem na vybranou. Here I am. I would have, if you were to choose your mom. Kdyby jsi mohl vybrat svoji mámu. You would have said, well, Lord. Tohle, pane. Maybe you could Elizabeth lepší. Královna Alžběta, ta by se mi hodila líp. I have free tea all my life. Tam bych měl čaj zdarma celý život. Yeah. In a golden palace. A zlatý palác. But you had no choice. No, ale vybrat jsi nemohl. And now you wake up. Tak ses probudil. And you think you are the God now of your life. A najednou teď si myslíš, že jsi Bohem svého života. And it is, you have the right to choose everything. A že máš právo se rozhodovat, co chceš dělat. That's not the way it's supposed to be. Tak by to nemělo být. Life will weary you. Život tě vyždíme. Life will crush you and ruin you. On tě unaví. If you're on the throne of your life, pokud sedíš na trůnu svýho života ty, life will weary you. Život tě opravdu unaví. It is time we learn that lesson. Je na čase, abychom přijali tuhle lekci. Lord, pane, I don't want to live without you. Já bez tebe žít nechci. Life is useless, život meaningless. Život je úplně zbytečný, nesmyslný. Without you. Bez tebe, pane. I need you, Lord Jesus Christ. Potřebuju tě, pane Ježíši Kriste. In my life. Ve svém životě. Help me choose. Pomož mi vybírat si. Choose for me. Vyber to místo mě. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Lord, choose for me. Pane, vyber to místo mě. No, I can see it. Tohle je lepší, lepší, lepší. Já vidím, že tohle je hezčí. But I don't know what happened tomorrow. Ale nevím, co se stane zítra. I don't know. Já nevím, co je za rohem. You know tomorrow. Ty znáš zítřek. You know yesterday. Včerejšek. You know today. Dnešek. Choose for me. Vyber místo mě. From the beginning of this year, od počátku tohohle roku, end of this year, až do jeho konce. Choose for me. Pane, vybírej za mě. You know me more than I know myself. Ty mě znáš víc, než znám já you sám know sebe. Tomorrow. Ty znáš zítřek. I don't know tomorrow. Já zítřek neznám. Please choose for me. Prosím tě, vyber to pro mě ty. The only choice I have the right to make. Jedinou volbu, kterou mám právo udělat. The only choice. Jediná volba. That I'm given a chance to make. Kterou jsem dostal možnost udělat sám, is to choose you je vybrat si tebe, Ježíši, as my Lord za svého pána and my Savior. A spasitele. That's the only choice to je jediná I'm volba, allowed to make. Kterou smím udělat and sám. It's my joy to a pro mě receive you, Jesus, je to radost přijmout tě, Ježíše. As my Lord and my za svého pána a spasitele. Thank you for this privilege. Děkuju za tu výsadu. You gave me your word, jsi mi dal opened své slovo, my eyes to know oči, that you věděl, are the Savior. Že ty jsi spasitel. You are the lover of my ty soul. So I open my heart and life to you, Lord. I willingly. A dobrovolně. Somebody say, Lord, se mnou, pane, I willingly. Dobrovolně. Willingly. Dobrovolně. Receive you to my heart. As my Lord and za svého pána a spasitele. And from now on, a od teď, lead me on. Mě veď ty. Life have meaning.
Život má smysl. With Christ on the throne. Jen když je Kristus na trůnu. With Christ on the driver's seat. Když je Kristus za volantem. Our days have meaning. Pak mají naše dny smysl. Somebody say hallelujah. So tell yourself. Řekni sám sobě. I'm blessed. Já jsem požehnán. I'm just fortunate. Mám veliké štěstí. I will never travel this year alone. Že tímto rokem nebudu procházet sám. I'm not alone. Nejsem sám. My Lord is with me. Můj Pán je se mnou. And he's leading me. On mě vede. Guiding me. And helping me. On mi dává směr a pomáhá mi. In every decisions of this year. Každém rozhodnutí pro tento rok. Praise the Lord. Hallelujah. And we love you, Holy Spirit. Milujeme tě, Svatý Duchu. I love you, já tě Spirit miluju, of the living God. Živého Boha. I treasure you, já si tě vážím, Mother Life. Víc než života. Thank you for all you are in me, děkuju za for vše, all co you ve do mě, in me and through me. Co děláš ve mně a skrze mě. Lord Holy Spirit, Pane Svatý thank Duchu, you for being děkuju za to, true že jsi God. Pravý Bůh. This Bible is your book. Bible je tvá kniha. You wrote it. Tu jsi napsal you are the best to teach us. A jsi nejlepší, kdo nás může vyučovat svému vlastnímu slovu. Pořídíme se před tebou ve svých srdcích, Pane. Odkládáme svou moudrost a poznání a svoje chápání. And we say, oh Lord, říkáme, Pane, teach us your word. Uč nás ze svého slova. In Jesus name. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Rudo, God bless you. Rudo, Bůh ti žehnej. That was a beautiful sharing. To bylo skvělé sdílení dnes ráno. Slavik. Wonderful. Úžasný. Readings and čtení. Message there. And we get onto the book of Luke. Pojďme do Lukášova evangelia. Kapitola 5. And those of you that were not able to come for the prayer meetings and fasting. Kdo z vás jste nemohl přijít na naše modlitební a postní shromáždění? We had a very great weekend, I believe. Užili jsme si skvělý víkend, myslím. Thursday, Friday, Saturday. Pátek, sobota, neděle. And the Lord shared so much things with us. Pán s námi sdílel hodně věcí. We're going to continue this week. Pokračovat budeme i tento týden. Saturday we're going to be here with the young people, the youth. V sobotu se tady sejdeme s mládeží. And which time we'll be there? V jednu hodinu. 1 p.m. Parents, get your children here, your rodiče, youth here. Rodiče, pošlete sem své mládežníky. Help them get here, encourage pomožte, them to get here, wake them up. Probuďte je. Yeah, wake them up. Probuďte je. Let them not have any kind of excuses. Ať se nevymlouvají. Wake them up. Probuďte je. And get them here somehow. A nějak je sem dostaňte. Praise the Lord. Hallelujah. And then we're going to be also here on Friday, fasting and prayers. A také se sejdeme v pátek, máme postní a modlitební shromáždění. As we let the Lord shape and direct our year. Nechme Pána formovat náš rok. And guide us into all He has prepared. A vést nás do všeho, co nám připravil. But Thursday, Wednesday, and Tuesday. Úterý, středa a čtvrtek. We'll be fasting also. Se budeme taky postit. But on Zoom. Ale budeme na Zoomu. For 3 days. Takže úterý, středa a čtvrtek budeme na Zoomu. Everybody join in fasting. Všichni se připojte k nám v půstech a v modlitbách. Fasting and praying. Postíme se, modlíme se. The key. To je totiž klíč. To miracles. K zázrakům, znamením a divům. We have to step out of the ordinary. Musíme vykročit z obyčejného to the extraordinary. Do nadpřirozeného. The Bible said that fasting strengthens your voice. Že půst posiluje tvůj hlas. It helps your voice pomáhá, be heard on high. Aby tvůj hlas byl slyšet na výsostech. We still have this body of clay. Pořád máme hliněné tělo. It's dead. To je mrtvý. Your body is dead. Tvoje tělo je smrt. You are a spirit being. Ty jsi duchovní bytost. But you live in this cage. Ale žiješ v tomhle, v téhle kleci. And the, when you are fasting and praying a modlíš, and reading God's word, a čteš Boží slovo, your inner man is strengthened and empowered to subdue your flesh aby se podřídilo tvoje tělo and your mind. A tvá mysl. If you don't learn to fast and pray, se nenaučíš se postit a modlit, your flesh will rule over you. Bude ti vládnout tvoje tělo. The needs of the flesh potřeby, které to tělo will má, you. Ti budou panovat. And your carnal mind a tvoje tělesné smýšlení will cut you off tě odřízne from the flow of the river of God. Od proudu Boží řeky. If person doesn't fast and pray, člověk, který a powerless se neumí person. Postit a modlit, je bezmocný. Don't be flesh rule. Nenech si vládnout tělem. Don't be carnal mind rule. Nenech vládnout svou tělesnou mysl. If Christ mysl. Would fast. Když se mohl postit Kristus, what about you sack of flesh? Co teprve ten tvůj pytel tělesnosti? A sack of habit. Ty jako pytel zlozvyků. Through the Spirit. Skrze Ducha. We
subdue the works of the flesh. Skutky těla. And we triumph in the things of God. A triumfujeme v božích věcech. We'll be sharing more this week on fastings and prayers. Without fasting and prayer, we'll not be here. Bez půstu a modlitby bych já tady nebyl. This church will not exist. Tahle církev by neexistovala. Demons will eat you for lunch. Démoni by vás sežrali k obědu. It's just eat you. Sjedli. You can't achieve nothing. Nic bychom nedokázali. You can't accomplish nothing. Nic bychom nezvládli. When I came here, když jsem přijel, new as I just came, you know. Úplně čerstvě. And I had this, the Lord gave me this dream. Pán mi dal sen. Prophetic dream. And I was to go somewhere and preach. V tom snu jsem měl jet někam kázat. So I said, okay, let me cook, eat quick, and then I go. A tak jsem si řekl v tom snu, že si uvařím, rychle se najím a pak pojedu. So I finished cooking. Tak jsem dovařil, najedl jsem se. When I arrived at the train, at the a když jsem přišel na tramvaj, the tram that was supposed to take me up left. Tak ta tramvaj, kterou jsem chtěl jet, mi ujela. So I had to wait for the next one. Tak jsem čekal na další. So I arrived late where I was going. A tak jsem na to místo, kam jsem jel, dojel pozdě. And the people I was supposed to speak to. Lidé, ke kterým jsem měl mluvit. We are now playing board games. Už si hráli stolní hry. When I arrived. Když jsem tam přijel. They were already obsessed with Už byli game. Úplně posedlí tím, co dělali. And I was trying to talk to them. A já jsem se snažil jim to říct. A oni mě nechtěli slyšet, jen se hádali. And I woke up. Pak jsem se probudil. And I kneel down. Klekl jsem si. I said, Lord, a řekl jsem, what pane, this mean? Co to znamená? He said, listen. On mi řekl, hele, if you don't learn to fast and pray, když se nenaučíš se postit a modlit, you will miss many opportunities. Tak, mineš mnoho příležitostí. And you will arrive at many things late. K mnoha věcem přijdeš pozdě. And your words a tvá slova will mean nothing. Nebudou mít žádný význam. It's not just for me. To se netýká jenom mě, ale tebe, mě a každého jiného. And the Lord told me, Pán mi řekl, I will never nikdy anoint anyone. Nepomažu nikoho. This is the word he told me. To je slovo, I will never řekl, anoint any nepomažu person, nikoho. Any person. Nikoho. That doesn't take his fasting and prayer seriously. Kdo nebere vážně své modlitby a půsty. You can swallow your destiny. Ty můžeš spolikat svůj osud. Send it to the toilet. A poslat ho do záchoda. That's what Adam did. To udělal Adam. Ham ham and they lost the garden of Eden. A ztratil zahradu Eden. Ham ham they lost the crown on their head. A ztratil korunu na hlavě. Allow God to direct you. Dovol Bohu tě vést. Ask him to give you grace. Popros ho, ať ti dá milost. To live a life of fasting. Aby si žil život půstu a modliteb. Through fasting. Skrze půsty. We surrender to God. Se poddáváme Bohu. We yield our hearts, dáváme our mind, svá srdce, our thoughts, mysl, myšlenky to God. Bohu. It is a surrender. To je způsob se vzdání, vzdání se. Your flesh is not your friend. Tvoje tělo není tvůj přítel. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. And God give you power. Bůh ti dá moc over your flesh. Nad tvým tělem. So you have the power aby to say. Aby si měl moc říct ne. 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 And God begin to change your habit. Bůh začne měnit tvoje zvyky. The way you think, způsob the way tvého myšlení a co se ti and líbí. Wisdom comes. A přijde moudrost. And creativity. Tvořivost. And wealth. Bohatství. Comes into your head. Přijde do tvých rukou. You're able to manage wealth. Dokážeš dobře zvládat bohatství. Somebody say hallelujah. Peníze, hallelujah. The more you fast and pray, God have more access into your heart. Přístup do tvého srdce. The more you fast and pray, čím více postíš your a modlíš, spirit tím víc is not slippery. Tvůj duch přestane proklouzávat. It's more stable. A bude stabilní. And it can draw grace from the Holy Spirit. A dokáže čerpat milost od Ducha. And God's word Boží slovo opens se ti otevře. Blessings come. Požehnání přijdou. A church and do církve, do člověka, rodiny. Begin with breakfast. Začni jenom třeba snídaní. You have a serious appointment. Když máš nějakou důležitou schůzku, něco důležitého just fast your breakfast. Ten den, tak vynech snídaní a posky se. As a sacrifice to God. A tím obětuješ Bohu. Not to lose weight. Ne, aby zhubnul. Somebody say I have no way to lose. Někdo říká, už nemám co by hubnul. Pár kostřička. I want to gain something. But anyway, that's through next week. To je na příští týden. Somebody say hallelujah. Hallelujah. And greetings from Africa, okay? Přivážíme pozdravy z Afriky. We had a great time. Thank God those of you prayed for us. Měli jsme tam skvělý čas. Díky Bohu za všechny, kdo se za nás modlili. It was a very serious decision for us to go to Africa this past year.
pro nás bylo velmi, velmi závažné rozhodnutí, jestli jet nebo nejet do Afriky teďka and na konci roku. Prayerful one. Hodně jsme se za to modlili. Because I was saying, Lord, what about the money? How do we get our ticket? Protože jsem říkal pánu, pane, a co peníze, letenky a tak? And I was saying, okay, maybe my wife can go alone. Řekl jsem, že možná teda pošlu manželku samotnou. This younger sister was getting married. Protože se jí vdávala ta mladší sestra. And she's very close to us. We helped her velmi blízko, prostě jsme jí hodně pomáhali mnoho let a tak. So we didn't know what to do. Nevěděli jsme, co máme dělat. After we prayed earnestly, opravdu hodně jsme se modlili. The Lord put into my heart that He will take care of everything. A Pán mi dal na srdce, že se o všechno postará. That she doesn't have to go alone. Že nemusí jet sama. That all of us should go. Že máme jet všichni. It was because we came. We went home a year before, you know. My jsme totiž byli doma všichni loni. So we're no more thinking or even imagining that. Jsme vůbec neměli v plánu, že bychom měli znovu jet. But the Lord put, give me the peace. Ale Pán mi dal pokoj v tom, that we should believe him, že máme mu věřit, to make it possible, že to umožní. And but what I'm saying is that that 21st, toho 21. prosince, we are flying to Frankfurt. Jsme letěli do Frankfurtu. When we had just arrived Frankfurt, těsně předtím, než jsme přistávali ve Frankfurtu, we heard about the mayhem in Prague. Jsme se dozvěděli o té hrůze v Praze. The moment we lift our plane left, to znamená, když naše letadlo vzneslo a odletěli jsme, there was this killing. Tak přišlo to zabíjení. It have happened many times in my life. V mém životě se tohle stalo mnohokrát. I will step out here. Když jsem odněkud odešel. And that's chaos there. A přišel tam rovnou chaos. My sister told me. Moje sestra mi řekla. Anytime you leave, kdykoliv odcházíš. Trouble starts in the country. Začne v naší zemi problém. Now I'm not saying next time I want to travel, you want to fly away that the same day or two. Neříkám, že až příště budu někam cestovat, budete chtít odletět všichni. Say, if pastor going, I'm going. I don't. Jestli někam jede pastor, jedu s ním. Nebo aspoň někam jinam, ale. Zlatka, pozor. But anyway, we are not going to allow the enemy to intimidate us. Nedovolíme nepříteli nás zastrašovat. The Lord showed me. Pán mi ukázal. The gun pointing over the nation. Zbraň, která míří na ten národ, na lidi. And that weapon of hell. Ta zbraň z pekla. We have bound it in Jesus. Jsme svázali ve jménu Ježíše. No, allow fear to rule our lives. Aby našim životům vládl strach. We must be confident in our God. Musíme mít jistotu a důvěru and v našem trust him Bohu a jemu důvěřovat. And live boldly and fearlessly. Žít odvážně a bez strachu. In Jesus' name. Ve jménu Ježíše. Amen. Praise the Lord. Now here we have Luke chapter 5. Lukáš 5. Go ahead and read for us this, please, if you can. Od verše 1. Jednou, když stál Ježíš na břehu Genezareckého jezera a lidé se na něj tlačili, aby slyšeli Boží slovo, uviděl poblíž stát dvě lodi. Vystoupili z nich rybáři a prali sítě. Do jedné z těch lodí, která patřila Šimonovi, nastoupil a poprosil ho, aby poodjel kousek od břehu. Potom se posadil a učil zástupy z lodi. Když domluvil, řekl Šimonovi, jeď na hlubinu a tam roztáhněte sítě k lovu. Mistře, řekl mu na to Šimon, dřeli jsme celou noc a nic jsme nechytili, ale když to říkáš ty, spustím sítě. Jakmile to udělali, nabrali takové množství ryb, že se jim sítě začaly trhat. Zamávali proto na své společníky na druhé lodi a tím jedou na pomoc. A když připluli, naplnili obě lodi, až se ponořovali. Když to Šimon Petr uviděl, padl před Ježíšem na kolena. Odejdi ode mě, pane, zvolal, jsem jen hříšný člověk. Spolu s ostatními byl totiž přemožen úžasem nad tím úlovkem ryb. Stejně tak i Šimonovi společníci, Zebedeovi synové Jakub a Jan. Ježíš ale tohle místo je tak bohatý. And I want to get our attention first of all to that very word there. And it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word. Ale podívejme se nejprve na tohle. První verš. Lidé se na něj tlačili, aby slyšeli slovo Boží. Tlačili se na něj zástup. Surrounded him. Obklopili ho lidé. I don't know, sometimes you can be under some pressure. Někdy můžeš být pod tlakem. You can have financial pressure. Finanční tlak. Health issue, zdravotní or whatever. Problémy. Something that is really demanding. Něco, co skutečně your attention, your ti bere pozor. Something or your health, whatever. Zdraví, cokoliv prostě. But Christ was under pressure. Kristus byl tady pod tlakem. Of people. Od lidí.
It can be a mother. Můžeš být máma. And all the children are hungry. Děti mají hlad. And they're crying all the time. Pořád brečej. And everything demands your attention. Všichni po tobě chtějí něco. You're under pressure. A jsi pod tlakem. How do I meet all these needs? Jak já všechny tyhle How do I pay all these bills? Jak já tyhle účty zaplatím? I mean, Moses cried Mojžíš to God. Křičel k Bohu. You have 600,000 soldiers. 600,000 vojáků. A nation of about 2 million. Byl to národ třeba 2 milionů lidí, kteří všichni měli hlad a byli naštvaní, smutní, vzteklí a křičeli na ně. Co budeme jíst? Co budeme pít? Moses said, Lord, Mojžíš říkal, what is this? Pane, co to Kill je? Me. Radši mě zabij. Listen, God can also be under pressure. I Bůh může být pod tlakem. And I'm telling you, if anybody is under pressure, pokud někdo je pod tlakem, is God. Tak je to Bůh. Here he was under pressure. Tady byl pod tlakem. People were pressing on him. Lidé se na něj tlačili ze všech stran. There's this quest. Lidi toužili. There's this hunger. Hladověli. Žízdili. Vášnivě chtěli. There's a cry. Křičeli. That God hears. Něco, co Bůh slyší. Humanity is screaming. Lidstvo křičí. People in hell are crying. Lidé v pekle křičí. People on earth are crying. Lidé na zemi Russians křičí. Are crying. Rusové křičí. Ukrainians are crying. Ukrajinci křičí. Africans are crying. Afričané křičí. People are dying. Lidé naříkají. And there's a quest. Umírají. Oh God. A volají k Bohu. Do something. Udělej něco. We are dying. Umíráme. We are sinking. Topíme Our se. Nation, the economy, Náš národ, the children, there's violence děti, and crime. Násilí, zločiny. Arise and do something. Povstaň a něco dělej. There's a silent, voiceless cry. Je to takový křik, bez hlasu, bez God. Zvuku, mlčící křik. And your life cries. Tvůj život křičí. There's a passionate Vášnivý cry. Nářek. Creation Stvoření is groaning vlka in pain. V bolestech. Traveling. V porodních bolestech. The Bible says. Bible říká. Because you are God's children. Protože jste Boží děti. God has put His Son into your heart. Do vás vložil ducha svého synovství. Crying. Který volá. Abba, Otče. Your head may not be able to interpret. Tvoje hlava to možná nedokáže vyložit. The groaning of your own spirit. Čím lká tvůj duch? The cry. Nářek. Of your own spirit. Tvého ducha. God said to Moses. Bůh řekl Mojžíšovi. I have heard. Slyšel, I have seen. Jsem, viděl, I know. Jsem, a I hear the groaning. Znám. Já slyším lkaní. Of the children of Israel. Sténání. Děti Izraele. And I have come down Sestoupil jsem, to deliver them. Abych je vysvobodil. You know, the first universal language we all have. První takový univerzální obecný jazyk, který umíme všichni. Is cry. Je pláč. We began with cry. Začali jsme s pláčem. And we end with a cry. Skončíme taky s pláčem. Cry is good. Pláč je dobrý. It depends on who you are crying to. Záleží na tom, ke komu v tom pláči naříkáš. Ke komu? So when we cry to the God of our lives, když naříkáme k Bohu svého života, we direct our cry svůj nářek to the one who said, k tomu, kdo řekl, when you cry unto me, volej ke mně, I will hear já tě vyslyším and I will answer a odpovím. You. He is the God who hears prayer. On je Bůh, kdo slyší modlitby. You can be here today. Dneska tady možná and you are in inexpressible agony. A máš agonii, kterou nedokážeš vysvětlit. And you are hedged around with thorns. Obklopen trny. And it seems you are sinking down. Zdá se ti, že se and topíš. Life is not making much a život sense. Už nedává smysl. You cannot be able to pray. Ani nevíš, jak se modlit. With your voice. Hlasem, don't slovy. Don't know how to put it into articulate that voice, that Neumíš word. Neumíš ta slova vyslovit. But God hears. Bůh slyší your heartbeat. Tep tvého srdce. The secret cry. Tajný nářek. In a man. V člověku. That's what he responds to. A na ten reaguje. The cry of the heart. Nářek srdce. And he said, "You shall seek me and find me." Budete mě hledat a najdete when mě, you seek for me. Budete hledat with all celým srdcem. I cry to God. Volám k Bohu.
continuously. Stále předtím naříkám za tebe, za tebe, za národ, za církev, za službu. I am continuously crying, naříkám, Bože, udělej něco. O Bože, potřebujeme teď víc než dřív. Povstaň a udělej novou věc. Uzdrav náš národ. Zachraň naše děti. Očisti ty, kteří jsou nečistí. Osvoboď svázané. Ať válka skončí. In Jesus name, jménu Ježíše, slyš children, dětí in Ukraine, na Ukrajině, in Russia, v Rusku. If somebody have to commit suicide, jestli má někdo spáchat sebevraždu, for the war to proto, end, aby ta válka mohla skončit, do it ať now. To udělá teď. The cities are crying. Města naříkají. Nations are crying. Národy naříkají. Arise and povstaň judge Satan. A suď Satana. Bruce Satan. Rozbij mu under hlavu. My feet, O God. Znič ho pod mýma nohama. Our lives cry. Naše životy naříkají. Volají k Bohu našeho života. God said to Cain. Bůh řekl Kainovi. I hear the cry. Slyším nářek. Of the blood of your brother Abel. Krve tvého bratra. Crying to me. Volá ke mně ze země. From the ground. Z půdy. The blood of the innocent. Krev nevinných. The exploited. Vykořisťovaných. People who are exploited. Lidi, kteří people jsou zneužívaní. Enslaved. Otročení. Who are bought and sold and kupovaní, and killed and prodávaní, zabíjení, vraždění. They cry to the God of heaven. Naříkají k Bohu nebe a země. God said to a Bůh Moses, řekl Mojžíšovi, I have heard your cry. Slyšel jsem jejich nářek. And I've come down. Přišel jsem dolů. To deliver them. Abych je vysvobodil. So I wanted to know. Chci, abys věděl, God hears. Že Bůh slyší. The voiceless cry. Ten bezhlučný nářek tvého života. It's not what you say. Není to to, co říkáš pusou. But what comes from out of the heart. Ale to, co vychází z tvého srdce. Man hears this. Člověk slyší tohle. God hears. Bůh slyší. The cry. Nářek. And so they pressed on Jesus. Na Ježíše se tlačili. God was pressed. Bůh byl pod tlakem. God was under heavy pressure. Pod velkým tlakem. They didn't come for healing. Oni si nepřišli pro uzdravení, pro vysvobození. Nepřišli, aby žádali o chléb, který rozmnoží. At last. Konečně. They are desiring to hear začali the word toužit of slyšet God. Boží slovo. Nepřišli, dej mi, dej mi, dej mi. They wanted to hear. Chtěli slyšet. The very word. Přímo slovo. Of God. Boží. You are in the right place. Jsi na správném you are místě. In the right frame of mind. Jsi ve správném when you stavu come to a place in your life. Mysli, když přijdeš ve svém životě na místo. Where you say I want kdy to hear. Říkáš já chci slyšet jasný čistý slovo. I'm not Boží. Here for anything else. Nepřišel jsem kvůli ničemu I want jinému. To hear the word. Já chci slyšet slovo. Now I understand. Já totiž chápu. The fountain from where all blessings flow. Ze kterého pramene proudí všechno. Now požehnání. I know that the word of God is more important. Slovo Boží je důležitější than any blessing, než veškerá požehnání, veškeré because zázraky, the word protože is a fountain, slovo je and it's a source pramen, zdroj of every blessing. Veškerého požehnání. I'm not here for religion and church. Já jsem nepřišel na náboženství a do církve. Já chci slyšet Boží slovo. Somebody say hallelujah. Hallelujah. And this year, if you have a cry in your pokud heart, tohle bude volat tvoje srdce, pane, mluv ke mně. Lord, open pane, my eyes. Otevři mi oči. Tell me, talk řekni to me, speak mluv ke mně, promluv ke mně. I want to feed and já feast on your word. Hodovat na tvém slově. I esteem your word. Vážím si tvého slova. Above every blessing. Nad veškerá požehnání. They pressed on him. Tlačili na něj. To hear. Aby slyšeli the word. Slovo. Not to be healed, ne, aby byli uzdravení, vysvobození, nebo aby pro ně rozmnožoval chleba. They were there. Oni přišli one thing. S jedním účelem, to hear the word. Aby slyšeli slovo. And in many times people don't really know what they want. Často lidi nevědí, co chtějí. And many times your flesh misinterprets the cry of your heart. A často si tvoje tělo špatně vykládá nářek tvého srdce. Christ cried out on Kristus the cross. Na kříži volal Eli, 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 sama sabachthani. Lama sabachthani. They said, oh, he's calling Elijah. A oni říkali, hele, volá na Eliáše. Let's give him some sponge. Tak mu dáme houbu s octem. Your heart can be crying. Tvoje srdce může volat. And your mind said, a tvoje mysl říká, I think he needs pivo. To asi bude potřebovat pivo. Yeah.
Did your baby ever cry, you know? Stalo se někdy, že vaše dítě plakalo? A vy jste mu prostě zavřeli pusu rohlíkem? A dítě plivalo rohlík pryč, že nechtělo? Pod mléko. Mlíko plivalo, že nechtělo. Co potřebuje? Co chceš? Co? Inspira. On piplivne, co mu dáš? You give inspira. Dáváš mu tohle, dáváš mu tamto. Baby can't talk. To dítě neumí mluvit. But I'm telling you, knows what you want. Ale ví, co chce. If rohlík, rohlík nechce, mlíko nechce. What do you want? Tak co chceš? Emilia. Tebe potřebuju. I need the milk. Potřebuju to mlíko. Z prsu. Milk. Prsu. Ne cow milk. A ne nějaký krásný z flašky. Cow. Nechci být kráva. I want the original thing. Chci originál. You can't cheat me with that mléko. Mě takovým mlíkem a rohlíkem nepodvedeš. Zip down and get me that breast, mama. Rozepni si tu košili a naval to prso. That's what I want. To já chci. Oh, that stupid mléko. A ne nějakou lahvičku s čím nevím čím. So, they want the real thing. Já chci pravou věc. If you wanted the real thing. Byli chtěli to pravý. They were tired of Pharisees and Sadducees. Byli unavení z farizeů. And ugly to see the doctrines of. Všech těch doktrín. And Roman laws and religious rituálů. A náboženských rituálů. At last they would begin to sense. Konečně začali vnímat. Jewish traditions and rituals. Ty židovské tradice a rituály jsou nesmyslné. That there's something more. Že existuje něco většího. Než ty náboženské rituály. They begin to understand. Začali chápat. The difference between his teaching and preaching, none of the Pharisees. Rozdíl mezi jeho učením, jeho kázáním a tím, co jim říkají farizeové a saduceové. They begin to sense. Konečně začali vnímat, že na tom bude něco jiného. With his teaching and preaching. Na tom, co on učí a co káže. Than the Pharisees and Sadducees. Jiného než to, co jim říkají farizeové, saduceové, Sanhedrin a velekněží. And hunger have woken up in their heart. V jejich srdcích se probudil hlad. They were not thirsty and hungry. Začali žíznit hladově. For the milk of the word of God. Po mléku slova Božího. I pray that this modlím se, aby letos vyplivli to náboženství, tradice, tělesnost a nesmysly a rituály a konečně se začali žíznit po pravdivém Božím slově, po čistém Božím slově. Že budete unavení z církve, náboženství, doktrín, dogmat a nesmyslů, filozofií a psychologií a vědy a konečně se probudí vaše srdce a řekne, chci čisté Boží slovo. Chci sát z prsu slova Božího. Já jsem unavený ze svých názorů, filozofií. I'm tired of the words of men and doctrines of men. A doktrín mužů a žen. I'm here because I want. Proto, že chci. The word. Slovo. Lift your hand and say, Father. Zvedni ruku a řekni, Otče. V tomto roce. I'm hungry. Hladovím. I'm thirsty. Žízním. I want the word chci of God. Slovo Boží. Speak to me, mluv oh God. Ke mně, Bože. Open my eyes. Otevři mi oči. Give me a hunger. Dej mi hlad. And quest. A žízeň. For your word. Po tvém slově, dej mi hlad. For your word, po tvém slově, no one and nothing can satisfy. Nikdo a nic neuspokojí. Give me a hunger for your word, dej mi hlad po svém slově. Nothing in this world, který nic v tomto světě can satisfy. Nemůže uspokojit. In Jesus ve jménu Ježíše. At last, konečně they woke up, se probrali that we are hungry, a začali hladovět for the word of God. Po slově Božím. Somebody say hallelujah. That we are tired of the doctrines. Byli unavení z doktrín farizeů, saduceů. Of the philosophies. Filozofií, psychologií a ideologií. And traditions of religion. Tradic náboženství a rituálů. Konečně se probudilo jejich srdce. They have tested the difference. Ani oni poznali rozdíl between the word of God mezi slovem Božím and the doctrines of man. A doktrínou člověka. They pressed on him. Tlačili se na něj. To hear the word. Aby slyšeli slovo. Somebody say hallelujah. Hallelujah. And so what happened? Adal. He stood by the lake of Gennesaret. On stál u Genezareckého jezera. And saw two ships standing by the lake, but the fishermen were gone out of them and were washing their nets. A uviděl poblíž stát dvě lodi, vystoupili z nich rybáři a prali sítě.
So here was the pressure on him. Takže tlačilo se na něj. The people are hungry for the word. Lidé měli hlad po slově. But he needed a platform. Ale on potřeboval platformu. He needed a vessel. Nádobu. He needed a place to stand. V tomhle případě potřeboval pódium nebo loď. So he can effectively teach them the word. Aby je mohl efektivně vyučovat to slovo. They crowded him. Byl kolem něj dav. They wanted to hear. Chtěli ho slyšet. But ale he needed on potřeboval místo, na které se postaví, kde může stát. Pódium, platformu, ze které bude moci efektivně komunikovat to slovo. Potřeboval nádobu. V tomhle případě loď. Nástroj. God was in need. Bůh něco potřeboval. Say with me. Řekni se mnou. God is in need. Bůh něco potřebuje. If you want God to meet your need. Jestli chceš, aby Bůh naplnil tvoje potřeby. First of all, meet his need. Především naplň ty jeho potřeby. God has a need. Bůh má potřeby. If God has no need. Kdyby Bůh potřeby neměl. Then we are useless. Tak bychom byli zbyteční. God has made it in a way that Bůh to zařídil tak. He need you. Že tě bude potřebovat. Not that he want you. Ne chtít. He need you. Ale potřebovat. He has placed things in your hands. On do tvých rukou, and in my hands. Do mých rukou vložil that he will really need. Věci, které jednou bude potřebovat. And we can choose not to give it to him. A my se můžeme rozhodnout, že mu je nedáme. God has a need. Ale Bůh má potřebu. They pressed on him to hear the word. Tlačili se na něj, aby slyšel slovo. On byl ochotný to slovo učit. He was ready and passionate to teach byl připraven, vášnivě toužil to slovo učit. He needed a vessel to you. Ale potřeboval nádobu, nástroj, který použije. And that's where you and I come in. A do toho se právě zapojujeme, ty a já. That is your usefulness. V tom je tvoje užitečnost. That's your value. V tom je tvá hodnota. Outside that you have no value. Mimo to žádnou hodnotu nemáš. God has made it that way. Bůh to takto udělal. That for him to fulfill. Aby mohl naplnit. And accomplish. A splnit. And satisfy. Uspokojit. The hunger of creation. Hlad stvoření. He need you. Potřebuje tebe. He need me. A mě. If he cannot find you and I. Pokud nenajde tebe a mě. He can do nothing. Tak nemůže udělat nic. He will let them die. A nechá je umřít. God said, when I called, Bůh řekl, když jsem nobody volal, heard me. Nikdo mě neslyšel. Nobody could stand in the gap. Nikdo neviděl a kdo by se, nikoho jsem nenašel, kdo by se postavil do mezery a tak jsem je nechal zahynout. I needed a man, potřeboval jsem člověka, and there was none. Ale nikoho jsem nenašel. So I couldn't do nothing. A tak jsem nic nemohl udělat. Say with me, řekni se mnou, oh Lord my God, Pane můj Bože, in this year, v tomhle roce, find me, najdi mě. Here I am, tady jsem. Here I am, tady jsem. Oh Lord my God, Pane here můj I am. Bože, tady jsem. Now, as we know the story there, this fisherman Peter and his colleagues were washing their net. Tak Petr a ostatní jeho kolegové rybáři vypírali své sítě. For the whole night they have tried to fish. Celou noc se snažili rybařit. They couldn't get nothing. Ale nechytli nic. A whole night. Celou noc. Not even one stupid blind fish could jump in there. Ani jedna slepá rybka, která by omylem vplula do sítě. They were frustrated. To byla velká frustrace. When you suffered so much economic loss. Pokud si utrpěl velkou hospodářskou ztrátu. Nothing worked so hard. A nic nefunguje, prostě ty dřeš a nic. Let me ask you something. Tak se tě zeptám. Do you think what you want to hear is preaching? Myslíš, že v tom okamžiku chceš zrovna slyšet nějaký kázání? Here they are washing their net, you know. Chlapci vypírali sítě. Miserable the whole night, you know. Celou noc, naprostá bída. Peter got his rope like that. Petr měl tady tu svoji bederní roušku. He doesn't want to give feed his family for the day. Nevěděl, čím nakrmí rodinu na celý den. And here comes Jesus and all this crowd. A přijde Ježíš a ten zástup lidí s ním. Washing the net, you know. Oni I don't think Peter they really was. Podle mě Petr zrovna nebyl v náladě, že by chtěl slyšet nějaký kázání. What do you let me use your bath?
Můžu si půjčit tvou loď? Well, Peter would say, Petr by asi mohl říct. It's empty. Je prázdná. If I had caught fishes. Kdyby chytil ryby. There would be no space for you. You'll use it. Tak bys tam to místo neměl. It would be filled with fishes. Protože by loď byla plná ryb. There's no fish in it. Ale páč jsem nic nechytil. A ryby tam nejsou. You can use it. Si prosím tě půjč. Listen, empty vessels. Prázdné nádoby. Are precious. Jsou vzácný. You may think you are empty. Možná si myslíš, že jsi prázdný. You have nothing. Že nemáš nic. You don't know anything. Že nic neumíš. Everybody call you empty and useless. Všichni říkají, že jsi zbytečný, prázdný a neužitečný. Blessings of empty vessels. Ale to je požehnání prázdných nádob. Yes. The more you empty yourself. Čím víc se vyprázdníš. Of your own ways and your own ideas. Ze svých způsobů, ze svých názorů. Tím potom. The Elisha told the woman, the widow. Pamatujete na Elišu, který řekl té vdově. Go borrow empty vessels. Ať si půjčí prázdné nádoby. And then fill them up. A nechá je naplnit. If Peter's boat was already full of fish. Kdyby měl Petr plnou loď ryb. Christ wouldn't go sit on top of fishes. Tak Kristus by asi se nepostavil na hromadu kluských ryb. You know why you are not full yet? Víš, proč ještě nejsi plný? Go on to use it first. Bůh tě chce nejdřív použít. Before he fill you. A pak tě naplní. If you're already full, pokud už jsi plnej, there will not be space for Jesus. Tam Ježíš nemá místo. Tell somebody, make room for Jesus. Řekni sousedovi, udělej Ježíšovi místo. Udělej Ježíšovi místo. And he entered into one of the ships, which was Simon's, and prayed at him that he should thrust out a little from the land, and he sat down and taught the people out of the ship. Do jedné z těch lodí, která patřila Šimonovi, nastoupil a poprosil ho, aby poodjel kousek od břehu. Potom se posadil a učil zástupy z lodi. If you want miracle, chceš zázraky, you want God to use you, aby tě Bůh použil, and use your vessel, tvou nádobu, you have to trust a little bit. Loďku, budeš muset trochu vyplout. Stop swimming on shallow waters. Přestaň se cákat na mělčině. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Every year your prayer is still amen, amen, amen. You've not made any progress. Každý rok pořád tvoje modlitba je pořád jedno a to samý pim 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 amen a žádný pokrok. No increase in prayer, žádný no increase in fasting, no increase in the word, nothing. Víc, you've not drawn closer. You have not pushed a little into the water. Nepřišel jsi k ničemu blíž. You pray still 2 minutes. Pořád se modlíš 2 minuty, ještě si nevyplul ani kousek. There's no growth, there's no increase. Žádný růst, žádný nárůst, pořád na mělčině. For God to use your vessel. Aby Bůh mohl použít tvou loďku, musíš se naučit vyplout malinko, popostrčit tu loďku. Is anybody here what I'm rozumíš saying? Mi? Every day, hallelujah. Každý den hallelujah, jsem věřící, no, to mi, hallelujah. Do you know where Matthew is? Víš, kde je Matouš? Kde je Marek? Do you know where Luke is? Kde je Lukáš? Do you know where Jan je is? Jan. I can come here and say, let's open the book of Festus. Přijdu sem a řeknu, tak podíváme se dneska do knihy Festa. You start looking for it in a ty si upřímně začneš hledat, kde může být evangelium podle Festa, poté, co tu sedíš 20 let. Běž domů a tam you se řádně so vyfackuj. Jsi mělký. Still in the flesh. Pořád still tělesný. Carnal. Pořád plný no těla. Defense, nothing. Žádný rozdíl. You are still fighting against the same sin. Pořád se pereš s jedním for a tím samým hříchem. 20 let. Stejný nesmysl. Stejné zlozvyky. 10 let. Tvoje modlitby jsou pořád so hloupý, prázdný. No, žádný život v nich není. Hey! No tak. Popostrč na hlubinu. Řekni sousedovi, popostrč na hlubinu. I read one verse a week. Já čtu jeden verš týdně. Super. To je super. Sorry. To je mi opravdu. Christ can use you. To Kristus tě takhle rozhodně nemůže použít. Just a little. Jen trochu. Go from once a year fast. Spoustu jednou za rok. At least once a week. Do jednou týdně.
Pray a little bit more. Trochu se víc modli. A little bit more. Trochu víc. A little bit more in the word. Trochu víc slova. Push a little. Trochu postrč na hlubinu. Stop being a little baby. Přestaň být baby mimino. Miminí křesťan. Still smoking, still furt drinking, kouříš, still furt piješ, gambler, nadáváš, prostě mluvíš, still lžeš, kradeš, děláš nesmysly. You are still empty. You are still so shallow. Pořád mělký. You have no depth in your spiritual life. Tvůj duchovní život nemá žádnou hloubku. So the seed of God's word can't take root. Proto there's nothing there to root. Semeno Boží nemůže zakořenit, protože tam nic nemáš. Tell somebody again, push a little off. Řekni sousedovi, postrč na hlubinu. Now you may say, I wish pastor stayed in Africa. No, říkáš si, to si mohl v té Africe radši zůstat. All right, somebody say hallelujah. Hallelujah. He sat down. Posadil se. And taught the people. A učil lidi. Out of the sheep. Z lodi. Say, Lord, řekni, pane, make my life a platform. Udělej z mého života platformu, through which you can talk to people, z které budeš moci mluvit k lidem use a kázat my lidem. Life. Použij můj život, use my home. Použij můj domov, use my car. Použij mé auto, use my hand. Použij mé ruce, use everything použij I am, všecko, everything co I have. Mám, všecko, Lord, co jsem. It is open to you. Je to pro tebe my k dispozici, můj dům je k tobě k dispozici, můj život je ti k dispozici, kapsa, život, mysl, pane Ježíši, use what I have. Použij, co mám. And you can be sure. A pak si můžeš být jistý. And now when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep and let down your nets for a draught. Čtyři, když domluvil, řekl Šimonovi, jeď na hlubinu, tam roztáhněte sítě k lovu. Again, another hlubina now. Vidíš, zase hlubina, vidíš? There's a hlubina. Máš hlubinu? Where he teaches the word. Ze které učí slovo. There's a deeper hlubina. A pak ještě hlubší hlubina. For blessings and wealth. Kde přijdou požehnání a bohatství. And this year, letos, a little more, trochu hloubš, deeper wealth, hlubší bohatství, deeper blessing, hlubší požehnání, richer prosperity, bohatství, prosperita, push a little farther. Popostrč ještě don't dál. Just give tithe. Nedávej desátek. Give more than tithe. Dávej víc don't just give desátek. 10 crowns. Nedávej 10 korun. Go a little further. Jdi trochu dál. Push, Popostrč. And the deeper you go, čím hloubš, and the deeper is the blessing. Tím hlubší požehnání. Somebody say hallelujah. Push a little further. Popostrč trochu dál. To the anointing, do pomazání, into faith, do víry, to the power of the Holy do Boží Spirit. Moci Ducha Svatého. After he has done teaching, poté, co skončil vyučování, great, což bylo skvělý, tak push a little popostrč ještě dál. The blessings you need, požehnání, které potřebuješ, is in the deeper waters. Je v těch hlubokých vodách. Don't just stay, oh, pane, požehnej mě, pane, požehnej mě. You pray the same way, talk the same way, everything modlíš the same. Modlíš se stejně, mluvíš stejně, pořád ti stačí jenom tink, tink. Push a little further. Popostrč trochu hlouběji. In prayer, in fasting, modlitbě, in faith, půstu, ve víře, in desátcích, giving, v dávání. Get to the deeper part. Do hlubší strany. For a drought. Aby si chytil a lovil. Shallow Christian lives. Mělký křesťanský život. Shallow. Mělký. You think you are tricking God. Ty si myslíš, že tím Boha máš omotanýho nějak kolem prstu. Říkáš si, ať si ten pastor křičí, jak to je její věc. Mě to nezajímá, to je jeho věc. Enjoy it. No tak si užij svojí mělčinu, kde si cákáš bříško pupík. Little baby, no, yes. No, pupík jako dítě. V tom cákacím, Mama, I've taken shower. V cákacím bazénku, no. Mami, I have taken shower. Já jsem se už umila, mami. Wash no, it. Mám mokrý celý břicho. But this year, this time, letos. Push a little further. Popostrč na hlubinu. And this year as a church and ministry, my jako církev a služba, we must stretch a little further. Musíme popojet dál. Somebody hlouběji, hallelujah. A little further in prayer. Hlouběji v in modlitbě, fasting, půstu. Cast the net into hodit the deeps. Síť na hlubinu. In Jesus' name. Hodit si ve jménu Ježíše. And we draw men and women, muže, and boys, ženy, and yes, chlapce, and young, dívky, staré, mladé, přitáhneme do this sítě. Toto we je rok, kdy hodíme si na hlubinu. No more fishing on shallow. Už nebudeme rybařit na mělčině. And one thing you can know, jednu věc when můžeš the Lord vidět. Use your vessel, pán, když použije tvoji loď, and use you, použije
tebe, he will never give you back your vessel empty. Tak ti nikdy nevrátí tu loďku prázdnou. You can be sure. To si můžeš být úplně jistý. You can never give more to him than he gives to you. Nestane se, že by si mu dal víc, než dá on tobě. Never. Nikdy. He will give you more. On ti vždycky dá víc. Than he you are given to him. Než si dal ty jemu. Paul said, Pavel řekl, if you give sparingly, když dáváte skoupě, budete skoupě sklízet. If you sow když zasejete hojně, budete hojně sklízet. This is the year. Toto this je is rok. The time. Toto je čas. The Lord wants to bring Pán us to the deeper things of God. Dovést do hlubších božích věcí. It is time we give the word of God. Dali slovu božímu. Unlimited access. Nebráněný přístup. And make our lives. A ze svých životů a z toho, co jsme. An instrument. Udělali nástroj for the word of God. Pro boží slovo. Somebody say hallelujah. Speak the word. Mluv slovo. Teach the word. Uč slovo. Believe the word. Věř slovu. Let the word of God flow through you. A slovo Boží proudí skrze tebe do jiných životů. Make room for the word. Udělej prostor invest slovu. In the word. Investuj do slova. Give Christ a chance. Dej Kristu šanci, aby použil to, co jsi, to, co máš. To send his word. A poslal svoje slovo to a dying world. Ke světu, který umírá. When you give him that chance, když mu tu šanci dáš, he will never give you back on ti nikdy nevrátí tvou loď prázdnou. Somebody say hallelujah. He will fill up with blessing. On ji naplní požehnáním. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Let's stand and bless his name. Hallelujah. Become a vessel for the word. Staň se nádobou pro in slovo. The beginning was na the počátku word. Bylo slovo. And the word to slovo was with God. Bylo u Boha. And the word to slovo was God. Byl Bůh. He sent his word. On poslal své slovo and healed them a uzdravil je and delivered a vysvobodil je od všech. We are servants of the word. Sloužíme slovu. Serve the word. Služ slovu. Fill your heart. Naplňuj svoje srdce slovem. Believe the věř word. Věř slovu. Speak the mluv word. Slovo. Preach the word. Kaž slovo. Teach the word. Uč slovo. Extend the word. Rozšiřuj slovo. Hallelujah. The word of God. Slovo Boží. Is the power. Je moc. Of God. Boží. You know, God had to teach Peter something. Bůh musel dát Petrovi lekci. Musel mu dát poznat, the word, že slovo, that draw people, které přitahuje lidi, the same word, stejné slovo, will draw the fishes. Přitahuje ryby. The word that brings healings and přináší uzdravení a the same word stejné slovo přinese prosperitu a moc. The word made of gold and silver stvořilo zlato, stříbro, diamanty, and oil and all that is in the world. A všechno, co je ve světě the same word stejné slovo will fill your pocket naplní tvé kapsy bohatstvím. People think word of God is for religion. Lidé si myslí, že Boží slovo je jenom na náboženské účely. No, no, in that word v tom slově je bohatství. Somebody say hallelujah. The same word stejné that slovo, heal and deliver uzdravilo, vysvobodilo, and save and redeem. Zachraňuje a vykupuje. The same word stejné slovo will fill your vessel naplní tvou nádobu on fishes. Rybaby. The same word stejné slovo will fill your naplní business tvůj business with wealth. Bohatstvím. It's by the power je of the same word. Mocí stejného slova. You cannot separate the word nejde oddělit from material blessing. Slovo od materiálních věcí. Požehnání. Somebody say hallelujah. Hallelujah. The same word. Stejné slovo. Not, to je není to slovo pro náboženský účely, no, kde no, ničemu nevěříš. The same word. Stejné slovo we'll naplní tvoji loďku with gold, zlatem, and silver, stříbrem, and diamond, diamanty, and wealth. Bohatstvím. People think they are smart. Lidé si myslí, že jsou chytří. Pracují na peníze. Žijou, aby vydělali peníze. A církev a všechny ostatní věci. Slovo, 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 slovo. You don't know where wealth comes from. Pak nevíš, odkud pochází bohatství. God had to teach Peter. Bůh musel Petra naučit, you can't separate the word. Že není možné oddělit slovo. The word is not just for healing. Že to slovo není jenom pro uzdravení, vysvobození a vymítání démonů. The same word že stejné slovo, that heal people. Které uzdravuje lidi. The same word stejné slovo, that draw people. Přitahuje the same lidi. Word draw stejné slovo přitahuje ryby. And would draw money. Peníze. And if and draw your husband. Přitáhne tvého manžela. Přitáhne manželku. And give every a dá miracle ti všechny zázraky, the které is a miracle. Slovo je zázrak. Halleluja. It's not how much you není to té dřině. Celou noc jsme dřeli.
Nic, je? A nic jsme nechytili. Test failure. Pán tě nechá okusit neúspěch. Work all your life's work. Dři, pojď se, snaž se. And all what you couldn't accomplish all night. A to, co jsi nezvládnul za celou noc. Few minutes of the word. Za pár minut slova. Got it all. Máš všechno. It's not by. Takže to není dřinou. Není to dřinou. Anyway, I better forget it. Tak to asi nechám být. Give the word. Dej slovu. The first place. První místo. The word will heal your family. To slovo ti uzdraví rodinu. It will heal your marriage. Uzdraví ti manželství. It will break the curse of poverty. Zlomí prokletí chudoby. It will break the demon's power. Rozbije démonickou moc. The same word. Slovo. That blesses people. Které žehná lidem a uzdravuje, je to stejné slovo. It will bring the blessing. Které ti přinese požehnání. Otče, já jsem kázal tvoje slovo tvým lidem. We esteem your word. My oceňujeme tvoje slovo. Děkujeme ti tvoje slovo. Tvoje slovo je tvůj syn. Tvoje slovo je Bůh. Otče, tvoje slovo je požehnání. Tvoje slovo je pomazané. Letos poženáš. Ať každý tady. Všichni online. Vejdou do požehnání. Plného požehnání. Tvého slova. A tvoje slovo zachrání. A tvoje slovo uzdraví. A tvoje slovo vysvobodí. A tvoje slovo požehná. A tvoje slovo zničí každou démonickou sílu. Ve jménu Ježíše. Ve jménu Ježíše. Nyní ať pokoj Boha Otce, Syna a Svatého Ducha zůstává s vámi stále. In the mighty name of Jesus. Mocné jméno Ježíš. I cover you and your home uklívám and your family rodiny, and all domovy, your way home and this entire week domů a celý with the blood of Jesus krví Ježíše Krista. And the fire of God oheň Boží, protect and defend ať chrání a brání každého z vás před každou újmou. And the Almighty God všemohoucí Bůh flood your life ať zaplaví vaše životy blessings požehnáním and his peace a pokojem in Jesus ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And always say, Lord, vždycky říkej, Pane, tady jsem. Use me, použij mě, to send your word out. Ať můžu poslat tvoje slovo. Haleluja, ve jménu Ježíše. Somebody and God bless pozdravte you. Se, Bůh vám žehnej. Tuesday, Wednesday, Thursday on Zoom. Úterý, středa, čtvrtek na Zoomu. Pátek v Nebušicích. Sobota, mládežníci.